焼きのこの人の感じの。ほぼ焼きと。加熱してね。
vidíte, že nelžu. Ten kraj, když to umí, tak nepotřebuje jenom člověka, on taky potřebuje jenom ty překážky. To člověka začne potřebovat až na tom parkouru. A teď si mi řeknete, co jste slyšeli předtím a co jste neslyšeli. Nic. Ne. Tak, další je nejmladší sportovní disciplína se zvířaty, kterou se může naučit v podstatě kdokoliv, kdo bude chtít, tak kdo má rád zvířata. Králičky jsou vlastně velice slyšitelná zvířata, třeba že to málo lidí ví. Králičky vzniknou ve Švédsku, vlastně na principu skákání spojiny. Oni tam totiž jako někde vyzvíděli, že králíci a koně měli stejné prapředky ve čutura. Dneška to vlastně dokládá způsob trávení vlákniny. A tady toho krátkého horsiče, protože jak jsem řekla, teď uděláme takový jako rozehřívací kolečko, aby se tady králíci seznámili s prostorem a teprve potom vlastně budeme skákat, jakože to opravdu. Já se vám omlouvám. Radši budu držet mikrofon v ruce. Přeskáčeme na pravo, na levo. No a to je důležitější. Když se vydají závody, tak se mezi startem a cílem měří čas. Takže do toho, jak nekrání květu cílu, kde projde, tak máme spolu. A vidíte, to je vlastně další tam české provodě, co opět tatínek je jmenovaný Václav Kolíkic, takže jste české republiky v parkuru, v Evropě v součástí úřadující. Podle lidí, jak vidíte, tak jsou to docela nadějní. Hned Petra, která nám tady vlastně převáděla, to pytá tady po Veroškovi, tak je jednou ze zakládajících členů klubu Králičího hopu v roce 2012. Takže jestli tohle jste slyšeli, vlastně v Čechách se smí skákat od roku 2012, kdy vlastně začínají závody, nebo začaly první závody. V dnešní době už je králičího docela jako rozšířená věc, rozšířená disciplína. A jako vřele můžu doporučit, zvlášť takhle jako dětem, věnovat se. Nicméně na závodu se smí účastnit až děti od 10 let. Bývalo to 7, od 1. července to bude od 10 let věku. Takže úplně jednoduché to není, jakože prostě si pořídíte králička jako hračku a někdy se s tím nějakým způsobem zabaví, tak to tak jako úplně, možná se zabaví, ale na ty závody to teda jako ještě nebude. Tak já si budu brát posledního z nich králíku rozklíčovacího. Takže Petra bude samičku z Dánska dovezenou, jak se říká severské země, vlastně to v nich vzniklo a rozšířilo se a zhruba 30 let, protože oni tam příliš moc nepodporují výstavnictví a naopak ten králičí hop se tam hodně ujal. A musím říct, že v dnešní době třeba králičí hop ve Švédsku skáče víc lidí než agility se psy. Ten jejich klub je prostě natolik rozšířený, že vlastně se tam vlastně hodně lidí. Dánsko se přidalo hruba asi po 10 letech a svého času drželo i rekordy skoku do výšky a skoku do dálky.
dnešní době už se ty rekordy vrátily zase zpátky do Švédska, takže oba dva rekordy i ve výšce i v dálce jsou ze švédský vykrádky. Takže bych doporučila pohlejší vodítko držet. Jo, byste to asi neslyšeli. Tenhle ten králíček je půjčený. Oni spolu vlastně nikdy ještě neskákali. Ale vidíte, že i tak jsou prostě schopní se společně spojit a fungovat. A tady tohle houpa budu muset vzít na dráhu. Jinak rojku je samozřejmě pohyb vlastní. A jestli jste si všimli, tak je potřebujeme ani žádný vrtičky, ani prostě jako nějaký plavesky, protože ten kraj skáče sám pro sebe, ale to prostě paní pošluje. Je to prostě vážný. Vůbec to, že ho vyndáte z srdce a že se nedvěduje. Takhle to si bude šlo. Tak teď tady trošku špatně vyhodnotil situaci, ale na to tady čekáš. Ale tak samozřejmě musí přeskočit se. Špatně vyhodnotil situaci. Tak teď to bylo dobře. Ono to učuje, že mám vždycky dál. Ale skákat se musí pořádně.